bavili jsme se o tom, že důležitý bude to sehrát doma před fanouškama, takže to se splnilo nakonec Vyškov, ale bavili jsme se o tom, je to tým z druhé ligy, ale dokázal porazit Jablonec, dokázal porazit Zlín, dokonce dvakrát venku, takže určitě si ty hráči nastudujeme, vlastně hrajou stejnou soutěž, jak naše Bčka a víme, že tam jsou štikou té druhé ligy a že aspirují na postup, takže určitě to nebude žádný lehký soupeř, ale bude to o nás a já věřím, že to zvládneme. No, our goals are the same for the boys to enjoy themselves, for us to enjoy the adventure. It's great exposure for us for being a very small regional team playing in the cup against Slavia Prague at the stadium. I think it's pretty much exciting. Everybody is excited. We're excited and we look forward to the game. Mě strašně zajímá souboj Vyškova se Slaví, menší tým proti Gigantovi. Úžasná příležitost na další překvapení. Už dlouho jsme tady neměli v semifinále poháru nějaký tým z nižší ligy, takže já se strašně těším na tenhle duel. No tak nás čeká vítěz zápasu, nás čeká hlavně Liga v Plzni, to je takový prvotní krok a pak pochopitelně ten zápas, jak jste zmínil, v Českých Budějovicích ve středu pohárové utkání, dohrávka. No, samozřejmě mužstvo je připraveno, vrátilo se z Turecka ze soustředění, tak uvidíme, v jaké formě odstartujou a jakou formu si potom přinesou dál do Českých Budějovic na pohárové utkání. My jsme samozřejmě chtěli to utkání radši hrát doma, nedivím se Liberci, protože samozřejmě ty domácí utkání vždycky jsou lepší pro naše fanoušky, by to bylo lepší, nicméně, jak jsem říkal, pokud člověk chce vyhrát tuhle trofej, jakože my tu trofej chceme vyhrát, takže musíme porazit každýho, takže do cesty nám přišel Liberec sice venku a my to utkání chceme zvládnout, pojedeme tam s velkou pokorou, ale s tím, že chceme postoupit. Jsme šťastní, že hrajeme doma. V nás v Liberci trošku ještě taková ta jizvička z pohárových zápasů ze Sparty je, takže já si myslím určitě na tenhle los, nevím, jestli budu v Liberci pochválen, ale já osobně se na ten zápas strašně těším.